Je tu další díl kadeřnické show Ostříháno. I dnes bude mít jeden z našich soutěžících za úkol během pouhých 3 hodin totálně proměnit vizáž člověka, kterého náhodně vybereme na ulici. A kdo bude kadeřníkem dne? Jmenuji se Michal Hemela, je mi 21 let, kadeřníka dělám zhruba 3 roky. To, že dělám kadeřníka, je vlastně v podstatě taková náhoda. Plán byl, že se dostanu na uměleckou školu na grafiku, ale to mi nevyšlo. Tak jsem prostě tak zkusil kadeřníka, jsem si řekl, že prostě nějaký to umělecké nadání nebo to cítění jako odrazím v té kadeřnické profesi. Jelikož jsem to právě na začátku, tak bych to řekl asi tak, že když se hledám furt. Že nevím, jestli chci být jako nejlepší kadeřník nebo mít vlastní salon. Jaké očekávání mají od dnešního dne Michalovi soupeři? Já si myslím, že to bude u Michala trošku menší, útulnější. Já si myslím, že hodně zase útulnější. Nevím, jak to u Michala v salonu bude vypadat, nemám jakoby vůbec představu, ale jelikož je to zelňák, tak to bude jakoby hodně pěkný. Je to prostě v centru, takže to bude hodně, hodně pěkný a doufám, že to bude takový jako příjemná tečka nakonec. A jsme na místě. Brno, Zelný trh a Michalovo kadeřnictví. Čau, čau. Vítám vás u nás v salonu. Tady bych vám chtěl ukázat naše recepci. Křesla jsou tady 4, běžně tady pracují 2-3 lidi na směnu. Moje křeslo je vlastně až tady v rohu, to je takový můj trůn. Tady budeme dneska pracovat, tady se to bude odehrávat. Tohle jsou vlastně naše mísy, umývací. Ježiši, to se mi stalo poprvé, to běžně nedělám, no možná jo. Pán je vtipálek. A to je teda tak všechno no. Takhle jsem vám ukázal náš salon, doufám, že přijdete nás navštívit. Čau. K Michalovi se těším moc, protože mu věřím, že nám ukáže obrovskou proměnu. Michal má ještě něco na srdci. Teď vám představím manažerku našeho salonu, Eva Ševčíková. Je čas na přípravu. V první řadě se bych si asi tak měl nachystat. Jsou vlastně moje nůžky, mám je rád. Jsou naostřený, takže stříhají krásně. Nějaké vychytávky. Ještě můžu protočit víckrát. Na dnešek se těším, protože to bude za prvý poslední, za druhý nejzajímavější a jsem zvědavá, co Michal předvede. No, já se těším hrozně moc. Je to poslední den, tak si myslím, že si to všichni moc užijeme. A soupeři už jsou tady, Michale, pozor! Čau. No to mě teda. To je veget teda, pust mě na koncert. Tak já vás vítám, holky, u nás tady. Tak dáme ten welcome drink, ne? A začneme ten dnešní den, dnešní první. Tak, to tady rozjedem. Děkuji. Stylově. Větka. Ano. Děkuji. Jednička. O, děkuji. Já si myslím, že bychom vybrali někoho jako dobré, že? Tak holky, tak na dnešní proměnu. Ano, na tebe. Ano, na tebe. Víš co? A my ti budeme teďka někoho najít. A my jsme tady neotáleli a nezahálili, tak jdem ti někoho najít. Tak jdem holky. Tak utěkujete. Přesně tak, dámy. Je třeba najít na ulici někoho, kdo se během 3 hodin nechá proměnit k nepoznání. Michalovi bych nejraději vybírala modelku, aby byla mladší, která by se nebála odvahy a aby jsme viděli nějakou jako extrém, nějakou fakt jako velkou změnu. A i v barevnosti, i ve střihu, aby to prostě bylo něco moderního, odvážného. Nemoc mladou a hezkou. Aby on je takový citlivý, co jsem ho poznala a má takovou citlivou dušičku, takže takový střední léta, štíhlou a aby prostě řekla to, co řekla předešlá klientka včera u Janičky, dělejte si se mnou, co chcete. K Michalovi bych si představovala tyjo, nějakou krátkovlasou, protože si myslím, že on ty krátkovlasy umí a že je takový jakoby že to prostě zvládne a že si myslím, že by měl problém s dlouhýma vlasama, jako udělat tam prostě nějaký foukačky, jo, oni ti chlapi to moc neumějí. Jako nějaký prostě velký foukačky, velký vlny, velký vlasy. Oni prostě to zakládají všechno na jednoduchosti, jo. Prostě krátký, šmencovní a zdar.
No nic, konec řečí. Vlasová kontrola pořadu Ostříháno vyráží do ulic. Dobrý den, vlasová kontrola. Dobrý den. Řekněte mě, prosím vás, nechala byste si změnu imidž u nás? Je dobrý pořad. No, určitě, úplnou změnu, sice délku jste stejnou, ale mám v plánu, jakože se chtěla ombre. Ombre. A věnujete nám teda své vlasy a 4 hodiny času? Určitě, ale věnujete nám délku vlasy? Nedám. Délku nedáte? Délku nedám. To je škoda, nezapříte. To, co stojí u toho. Počkej, to nepůjde. Dobrý den, můžeme vás zastavit? Na chviličku. My děláme pořád Ostříháno a potřebujeme někoho do proměny. Kompletní změny. Imidž, vlasů, líčení. 3 hodiny. Kdyby se nám věnovala 4 hodiny a své vlasy. Nic jiného k tomu nepotřebujete. Jen my potřebujeme vás a vaše vlasy na dnešek. Teďka. Já už jsem Ostříhána. A že to by bylo komplet, to by něco jiného. Prostě proměna. Zkuste se zeptat někoho jiného. Dobře, děkujeme. Dobrý den, vlasová kontrola. Můžeme vás oslovit, na chviličku vyrušit. Nechcete jít k nám do pořadu na proměnu? Máme pořad Ostříháno a děláme kompletní proměnu. Já jenom si nejsem jistá, že... Ale jo, máte nákladní proměna. Já se tím jako vůbec nemám problém, ale jde o to, že to není něco, na co bych kladla takový důraz v mém životě, takže mám, jako nemám pocit, že potřebuji nějakou proměnu. Dobře. Čistě bych hlad. Dobrý, fajn. Dobře. Tak jo, děkujeme za váš čas. Nastanou. Dámám se tedy dnes moc nedaří. A to by mě zajímalo, koho ta černá se byla teda stříhat, když má takový vlasy. Dobrý den. Můžeme vás na chviličku vyrušit, zastavit? To novej pořad. Na vlasovou proměnu, celkově. Zadarmo všechno a ať jedna nebo ať druhá, co se rozmyslíte, tak za 3 hodiny budete proměněna a je to zážitek na celý život. Vy budete jenom sedět a nechat se o sebe pečovat. A normálně ještě líčení, všecko bude úplně jiná. Oblečení a máme... No neděle. Teď hned. No, tady za rohem na zelňáku. Pojďte, vy jste tak nádherná. Pojďte. Kompletní změna. No, bude to na Barrandově. Září se vysílat. Jenom jeden den. Co zvládnete? Je to tady v salonu za rohem? Tak zaháníme a prostě... A bude vás ale zkrášlovat chlap? Bude vás zkrášlovat ještě kadeřník. Krásné v salonu, kde se nám budeme zvědět. Jdete do toho? Ano. Jo, super! Nakonec slečnu přemluvili a máme to i s hudbou. A koho jsme to vlastně ulovili? Jak se jmenuješ? Jitka. Jitka, a těšíš se na proměnu? Jo, jsem trošku nervózní. To nevadí, to všechno, já tě uklidním, neboj se. Jo, doufám, že nebudu mít krátký vlasy, to nechci. Takže vyložení jako krátké vlasy nechceš? Ne, to vůbec, ani nesmím, mám to od přítele zakázám. No, si poradí, kde a barvu? Může, že je barva? Já jsem chtěla, jsem měla teda červenou, mě se strašně líbí červená. No tak, splněný sen. Červená, ale už mě to asi nebude zpátky červená. No, necháme na něm. A ty pochází z Brna? Z Blanska. Tak jo, tak a jdeme na to. Co na Jitku říká náš odborník Michal Zapomněl? Co si přát víc nežli krásnou modelku a krásné vlasy? Už vidím nadšeného kadeřníka, který má v tomto případě mnoho nepřeberných možností, které mohou Jitku lehce přikrášlit. Bude to tmavé mikádo? Nebo prostříhaný delší účes s barvením ombré? No, nebo třeba taková čokoládová variace střihu na ramena? Já zavírám oči a slibuju, že se kouknu, až to bude hotové. A teď už je čas ukázat Jitku také kadeřníkovi dne Michalovi. Míšo, představ si, jsme zpátky. Dívej se, koho ti vedeme. Dívej se, modelka. Těší mě, já se jmenuji Michal. Jitka, ahoj. Ahoj. No super. Tak co říkáš na výběr? Jitka. Co říkáš na výběr? No já se zvedu, jak budeš ochotná. To záleží na tobě taky. Záleží na tobě. Takhle jsou ti lidi? Jo. Nám moc. Takže víš co? My ti to moc startujeme. Jo. Dobře. Takže tvoje proměna právě začíná. A proměna začíná teď. Pojďme na to. Ahoj. Ahoj. Michal má na proměnu přesně 3 hodiny. Tak hurá do práce. Co mi teda dneska provedem? Budeme spíš měnit barvu. Spíš tu barvu nějak vychytat a ten střih co?
Bojíš se toho hodně nebo? Bojíš, jo? Vidím, že tady máš nějakou červenou. Měla jsem červenou, bylo to úplně úžasný. Než celý s tou červenou prostě, tak bych to udělal nějaký vystínovaný, víš? Že máme tady takový jako super barvy fyzikální, takže bychom to nastínovali, aby to šlo třeba z červené do trošku fialové, nebo jo, vyhrát si prostě s těma barvama. Ten střih, já bych udělal aspoň nějaký detail třeba, měl jsi někdy nějaký podstřížení nebo tak? Ono to vypadá hrozně dobře. Miluji dlouhý vlasy. Právě, že bychom zůstali u těch dlouhých vlasů, ale klidně bych se prostě nebál toho, že bychom třeba na tom krku takhle trošku udělali takový podstřih, jenom lehký, které bychom potom vlastně zarovnali do nějakého pěkného tvaru, že vlastně když se dáš do toho culíku, do culíku to nosíš. Takže právě když se dáš do toho culíku, tak tady bude, vynikne krásně ten krk a bude tam ten pěkný detail, jakoby něčeho navíc. No? A Finku, měla jsi někdy rovnou? Jo. A bylo to dobrý, ne, si myslím? No. Máš pěkné oblečení, takže on ti to akorát ještě takhle podtrhne. Měla jsem to a už jsem si to nechala takhle podstřihnout bokem, no. Jakože to přestalo bavit, jo? Jo, hodně. Měla jsem přesně rovnou. Jsme tady prostě v té změně, takže já bych klidně do toho šel do té rovné. Jakože fakt ti to podtrhne oblečení, bude to vypadat skvěle. Tak jsme tady domluvení. Jo? Dobře, tak jdem na to teda. Yeah. Michal s Jitkou mají v proměně jasno, čas běží. Michale, pusť se do práce. Co? Tohle jako. Takže třeba trošku tady té fialové, dělej. Tady tu máš vlastně, jak to chytá, takhle úplně na odbarvený vlas. Mm-hmm. Ty seš tak ve výšce tady, takže to bude prostě jenom takový pěkný jako odlesk. Mm. Máme vybranou už i barvu, teď ji jenom namíchat. A šup s ní na vlasy. Je tu první kontrola. Jdeme tě zkontrolovat. Mišulko, tak jak ti to jde? Dělám takový patla. Tak už jenom vidím to zlátko. Pocitový patla. Ano, výborně. To se mě moc líbí, pocitově děláš. A já jsem zapomněla rukovice, ty je máš, tak je to super. Já jsem se tak chtěla zeptat, domluvili jste se teda na pedalaci, nebo jak to budeš, jak to budeš dělat, Míšo? Máš už jenom myšlený? Chcete vidět ten střih, jo? Ano. Nás to zajímá. Ne. Dámy se pustily do přemlouvání, tak třeba Jitka nakonec Michalovi dovolí i nějaký ten střih. Jdi do toho, opravdu jdi do toho, protože potom si řekneš, sakvaš, já jsem měla... To bude šťastná, všichni byli šťastní. Já bych teda navrhla ještě trochu jako ofinku, nějakou prostě zajímavou. Krátko. No, takhle krásně, jako pěkně. Tak já odstupuji, ty. Jsem s tebou, pořád. A Michale, pořád. Máš hoďku pryč? Hoďku, jo. Uh-huh. Hoďku máš pryč, Míšo. Jdi do toho. Držíme ti palce. Tady máš načatou Jitku a pokračuj. Ahoj. Dobře, čau. Co soupeřky říkají na postup, který Michal zvolil? Tak můj názor takový, že bych to udělala. Když by mě nepovolila délku, tak bych vykrátila Afinu. Udělala bych ji teda to a něco tmavšího bych ji přesto dala, jako prostě nějaký normálně tmavší, ale jakože ten základ má dobrý, jenom pramen, jo, aby tady měla něco, vystřihla bych to prostě a tady bych to prostě udělala, protenčila, takhle bych to teda udělala teda jako takhle. No co se to tu děje, už i kameramani nám mluví do stříhání. No nic, zpátky k Michalovi a jeho proměně. Co se týče té barvy, udělali jsme teda pocitově červenou od hlavy s tím, že ty konce jsem vystínoval s takovou černofialovou až červenozářivou. A říkám pocitově, takže někde to bude prostě víc v koncích, někde to bude víc v hlavě. Takže tak. Dámy opět kontrolují, jak práce pokračuje. Já blbě vím, no půjdeme radši dovnitř. No, měli bychom ho jít zkontrolovat, protože má dvě hodiny pryč, hele. Dvě hodiny, no. Čas letí, dvě hodiny jsou pryč. Kolik máme času teda? No. Míša, my se jdeme na to podívat. Po to mrknou. Jak ti to jde? Jo. Máš dvě hoďky za sebou, hoďku před sebou. V pohodě. Super. Už takže... jdeme na tebe, se mrknu. Jo. Míšo, tak to je ta barva. Je to ono, jo? Ano, to je ono. No, mě spíš zajímá, co budeš teď dělat. A jdi do toho. Teď jdu. Co to tady tak jako čistí? Dobře, Míša. Dobrý. No.
Tak to dobře začíná. Takže jako slečna ti povolila jít do hola nebo co? No, že pro celou hlavu takhle. Jo. Jsme to zbytečně zbarvili nebo co? No, to je pravda, no, to jsi mohl ušetřit barvu. Na efekt to bylo. Jo, takhle, aby jsi se nenudil ty 3 hodiny, jo? Míšo, tak zatím to vypadá velice výborně a my si jdeme... To jsem rád, že se vám to líbí. Já to tady holkám ukážu, kde pracuješ. No, jo? Dobře. Myslím, že zvědaví, jak tady vypadá. Zkontroluji to tady. Michala necháme chvíli v klidu pracovat a pustíme se do kontroly kadeřnictví. A kontrola se nám trochu zvrhává. Tak holky, co říkáte? Mně se, já mu věřím, mně se líbí ta barva. Hrozně moc. Vypadá dobře. Je to taková pěkná zářivá červená. Je to, a je to sluší hlavu. Úplně zářily ty oči, že? Ano. Nádherně. Dala tam potulka tu fialu, do toho fialová. Ten odlesk, no. Ano, a udělal dobře, ti říkám. Já jsem to typovala jenom, že červenou, chápeš? Vypadá to, že dámy se šly koupat do kašny a Michal má zase v ruce nůžky. Je čas na další průběžné hodnocení. Po kontrole si myslím, že Michal trošičku nestíhá. Sice ten krk jako vystříhává hodně rychle, což mu nůžky jenom cvakaly, ale možná bude lehce ve skluzu. Nevím, ale jinak to zatím vypadá dobře. Tak po druhé kontrole Michala jsem nadšená. Nadšená jsem z barvy, nadšená jsem z toho, jak on reaguje a jak na tu modelku reaguje, nebo na tu kočku, kterou jsme jí vybrali. Já mu tak věřím, že prostě to bude super. Druhá kontrola, no tak jsem se lekla, jak vzala ten strojek, že pojede strojekem do půdy hlavy, ale super. Udělala prostě hezkou konturu, když si stačila udělat culík, aby měla prostě krásně zaholený krk a dělají to hezký tvár a hezkou hlavu. A zatím jsou vlasy mokrý, no, tak uvidím, jak se vyvine barva, ale mokrá vypadá dobře. Barva bude samozřejmě líp vidět, až bude vysušená, až to bude světlejší a mám pocit, že jako krásný zářivý odstín, moc pěkný. Myslím, že se nepovedlo přemluvit slečnu do toho razantního střihu, že i Ivety tak jako hodně dobře načla, ale už by musel dál pracovat ten Michal, ale slečna byla rozhodnutá, že prostě nechce ostříhat, že chce jenom konečky. No, myslím si, že Michal to má časově trošku na knop. Nejsem si 100% jistá, jestli jí Michal dokáže přesvědčit o tom, že aby se nechala ostříhat, aby se nechala sáhnout na tu délku. Myslím si, že to nedokáže. Zpátky k Michalovi. Vlastně jsem normálně celý koukal, zároveň jsem to sestříhal. A teď vlastně stříhám afinu do roviny, aby vynikl obličej. Potrval se vlastně tak celý to barvení. Stíhám to v pohodě, bude to sice neknout, ale zvládnu to. A máme tady i vizážistu Petra. Dobrý den. Dobrý den. Slečna, jsme na Jitka. Ahoj, zdravím, čau, já jsem Petr, čau. Ahoj. Takže se můžeme do toho pustit? Můžem. Super. Jitka se najednou ocitla v obětí 2 mužů a vypadá docela spokojeně. Zářivou. Chtěl jsem, jestli jsi nezměnila názor vlastně na to, na svýho kadeřníka, jestli nechceš někdy přijít za mnou, že bychom to oživili. Zastavím se. Zastavíš se? To nás slyším. Výborně, Michal má novou zákaznici. A zdá se, že i líčení je skoro hotovo. Konec konců časový limit se blíží ke konci. Míšo, máš už to jenom 2 minuty 57 vteřin. Tak to musím. Jak to zvládáš? Počkat. Odpočítává. Bude to tak. Ještě stíháš. Ale ještě makej chvíličku. Teda, makej. Makej, protože jedem. 57. To jsou oči teda, ale. No. Mě ten make-up zachrání právě. To je nádhera. Myslím, že jo. To jsou žasy normálně od mrkačky. 15. Na sebe hrdý. 9. 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec! Hotovo! Super! 3 hodiny jsou pryč, teď už je třeba se pustit do závěrečného stylingu.
naše pojízdná šatna je tady. Michal s Jitkou vyberou ještě to správné oblečení. Míšo, ukaž nám jí. Prosím. Je tady závěrečné odhalení. 3, 2, 1, teď. Proměna Jitky dopadla na výbornou, na to, že neměl jinou šanci nic s ní dělat jako střih, na výbornou. Úžasný. Jak jsi spokojená? Jsem spokojená moc teda. Nelituji toho. Vám všem děkuju, nelituji toho, byli jste perfektní. Proměna dopadla podle mého očekávání. Barva úplně úžasná, slečna byla rozzářená, smála se, jak ze začátku byla vystresla, tak zjistila, že se nemá čeho bát a myslím si, že proměna dopadla dobře. A co na to říká kamarádka Jitky? Je úplně nádherná, celá rozjasněná, co to sluší. Skvělé. Jitka se dnes opravdu změnila k nepoznání. Jaké jsou její pocity? Cítím se moc dobře, myslím si, že barvička je úplně skvělá. Barva mě sedla a Fina taky, paráda. Jsem nadmíru spokojená, paráda, moc se mi to líbí. Tak Michal je hodně dobrý kadeřník, myslím si, že jeho práce je výborná, takže když budu to mít cestu kolem, tak se určitě zastavím. Jak je se svojí prací spokojený Michal? Já jsem se svou prací dneska spokojený, já si myslím, že mě to celkem sedlo. A si myslím, že to prostě dopadlo dobře. Mí soupeři jsou hodně silní hráči a po dnešku, tak jak se mi povedla ta proměna, si myslím, že bych možná i tu šanci měl. A jak Michalovu práci hodnotí náš odborník Michal Zapomněl? Koukám, že svého kolegu a i jmenovce pošlu zpět na nějaké školení. Zásada číslo 1. Barva patří na vlasy a ne na kůži. Potažmo, když odhalujeme šíji. Ofina působí dynamicky, délka zůstala delší, barva ve fialovém ladění. A já opravdu nevím, jestli se mi ten nedokonalý styling líbí více, a nebo méně. Každopádně musím přiznat, že to působí docela svěže. I když bych osobně tuto proměnu vedl v přírodních tónech a jemném sexy stylu. Teď se dozvíme i to, jak jsou spokojení soupeři. Každý z nich může dát Michalovi až 5 hvězdiček. Dnešní proměna se mi velice líbila. Krásný živý barvy, krásný odstíny. Afina perfektně stvárněná, perfektně ostřižená. Akorát se mi nelíbí ten postřih. Nic mi neříká u dlouhých vlasů, by dle mého názoru měl být výš, aby měl efekt. A proto Michalovi za dnešní proměnu dávám 4 hvězdičky. Dnešní proměna se mně moc líbila. Všechno dopadlo tak, jak jsem si představovala, a proto Michalovi za dnešní proměnu dávám 5 hvězdiček. Michalovi se dnešní proměna povedla, rozzářil Jitku o 180%, zvolil výrazné barvy, které se k ní hodí, a proto za dnešní proměnu dávám Michalovi 5 hvězdiček. A to je dohromady celkových 14. Gratulujeme. Je tedy čas zjistit, jak se kadeřníci hodnotili navzájem. Tak zlatíčka, sice nás budou hodnotit diváci, ale já bych řekla, že bychom se mohli podívat, jak jsme se ohodnotili mezi sebou. To každopádně. Takže si to rozstříhneme. Už? Ano, rozstříhneme. Tak vyndáme si. Já mám 12 bodů. 12 hvězdiček. 15. Výsledek vzájemného hodnocení kadeřníků je tento týden naprosto jasný. Suverénně s plným počtem 15 hvězdiček vítězí Iveta Suchardová. Gratulujeme. A to je pro dnešek všechno, ale nebojte se, už zítra je tu Ostříháno znova, tak se nezapomeňte dívat.